Nezdarky, ahojky kamarádi, vítejte u dalšího videa. No a v dnešním videu jsem se rozhodl, že si zahrajeme tadyhle nejlehčí minihru Skywarska. 1v1 samozřejmě, protože ty normální jsou nejvíc těžká minihra na světě, že jo. A aby to zase bylo nějaký zajímavý, proti tomu typkovi jsem hrál tak minule, pokud si pamatuju, což už jako nějaká ta doba je, takže asi tak. Tady mám knockback stick. Tady, když ty vogo použijete knockback stick, tak normálně byste od toho týpka byť dostali ban nejradši na stole. Ahoj. Tenhle týpek je dobrý docela, já už jsem proti němu hrál jednou a jako... Musím říct, že to není nic hrozného. Ok, vyhrál jsem. Budeme se snažit, hele. V dnešním videu dostat ty lidi, že se k ním... Zkusíme používat Godbridge prostě, jo? Zkusíme používat Godbridge, když se někam budeme chtít dostat, tak nějak. Jo, takže zkusíme použít Godbridge. Třetí, jako se sám divím, to jsem tady předvedl. Jako, tohle to nebylo nic extrémně malýho, popravdě. Jej, vidíte? Už po nás střílí lukem. Vidíte? A teď, no. Prohráli jsme 1v1. To je docela špatný. Ok, nevadí. Jako, počkej, jak si vidět, je nějak zezadu tak kápy, jako je se podívat. Jo, jo, je tam něco, hele. Je tam něco, ok, nevadí. Já bych jako nějakou zbraň, já normálně tady s krumpáčem, ty já nemám šanci proti těmhle epickým god hráčům. Ach jo, ok, tohle bude problém, jelikož on na... Dobrý, dobrý, jsem si myslel, že jsem dead. A, no, vidíte, a teď ty odpoužím ani tu týčku, já tak už jsem bannutej normálně. Hej. Ok, dobrý, tohle se nám nepovedlo. Tenhle si myslí, ty vogo, že s knockback stickem něco udělám. Ale máme pívku, to je dobrý. Typku, prosím tě, uklidni se! Bože můj, tyhle stivo, celou hru utíká, miluju. Ok, nevadí. Jsme v další aréně, tentokrát jsme proti Bucky 2007. Ok, ok, ok. Ok, ok, Bucky 2007, já znám Bucku, ne? Není něco Bucku, já nevím. Teď dostanu se tam Godbridgem. Ok, ještě, že to nebyla nějaká velká vzájemnost. Chtěl bych jako udělat nějaký Godbridge jako na Hypixel Skywarska, mě napadlo, že by se dalo udělat, ty vogo perel mám, že můžu představovat do nekonečna. Tady je ten típek. Rukou. Aha, to nebylo už ani potřeba. Paráda, zase jsme vyhráli, ty vogo, jako podle mě tohle jsou nejlepší 1v1 na českých serverech, pokud nepočítáme Game Team, i když ono, potom se to možná už i vyrovná, ale nevím, hele, já to jako zase nechci nějak extrémně pomlouvat, jo, ne, že jako já byl taky nějak dobrý. Ach jo, no. Říkali jsme Godbridge, takže jdeme. Zase se nám to vůbec nepovedlo, ale neumřeli jsme. Prosím tě, ty si tady nemyslí, ty vogo. A i rukou bych tě dal určitě. Prosím tě, jo, a tohle bylo, ok, chytrej kluk, chytrej. Kamo, dobře, on nějaký ty vogo, jak se jmenoval? Franta Uzval, nebo něco takového. Franta Uzval, ok. Ale proč jde? Teda jako když se podíváte tam nahoru, tak jako tam je 17 MS, ale já mám 20. Oh, Minecraft bojice za má to skin. Jsme mrtví, jsme automaticky mrtví. Protože když má něco skin, tak je to dobrý. Ano, jsem v jednom skin videu zmiňoval, že když to má skin, tak je to dobrý, co znamená, že i my musíme být dobrý. Jenže u nás je výjimka, u něj ne. Oh shit, potřebujeme meč. Jo, máme. Vidíte to? Tryharder. Ease? Co na tom bylo? Ease však si prohrál. Ne, to jsem neřekl, okej. Okay. Vy stejně nevíte, co jsem řekl, kde to vycentruji. To jako se nedávám. A mě tohle ani nebyl Varezaj, je to, co jsem řekl. No, vidíte, tenhle mě zase určitě rozseká, protože... Sakra! Okej... Okay. Stone je hezčí.
No, ty si zase ty vago určitě říká, že... Nazdar.